Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je tady u mě ve studiu bývalý ministr vnitra, pan Martin Pecina. Pane Pecino, já vám přeji dobrý večer a věřím, že se vám tady u mě ve studiu bude líbit. Dobrý večer, pane Kapole, vám je posluchačům Svobodného rádia. V první řadě jsem se od vás, ale i o tom já dověděl, že jste členem toho poradenského týmu SPD a aby se vám přiznal, já s toho mám radost. A ta první dotaz jenom, protože jsem zvědavý chlap, jak jste se k tomu dostal a co vás vedlo k tomu, že zrovna v SPD, když vy jste byl socán? No, pojďte, já nejsem členem SPD, vedlo mě k tomu, ale... jasně, vedlo mě k tomu to, že mě zavolal pan Radim Fiala, řekl mě jako jakýsi koncept, že SPD dává dohromady tým nezávislých odborníků na jednotlivé oblasti a že by mě do takového týmu chtěli jako člověka, který byl dvakrát ministrem vnitra, čili člověka, který tomu rezortu a té problematice rozumí. No a co mě vedlo k tomu, abych na to kývnul, je dnešní stav společnosti a s tím, co se děje v našem státě, jsem dlouhodobě už více než 2 roky velmi nespokojený a hrozně bych chtěl, aby se ta situace zase normalizovala, změnila ta dnešní hrůzovláda, aby skončila, čili já jsem na to kývl proto, abych pomohl změně v této zemi. Já od vás vím, že vy jste vyměnil politiku za podnikání, máte firmu, která obchoduje s celým světem, Afrikou třeba. Můžete říct jenom, zase říkám, jsem zvědavej chlap, neschází vám politika, byl jsem dvakrát ministrem vnitra. A co já se tady bavím s bývalými ministry, ať je to chudák Jarda Bašta, který mi je nesmírně líto, mý kamarád z dávných let, nebo Ivan David, tak ti se mi přiznali, i když vpadl dřív, že jim ta politika přece jenom chyběla. Vy jste byl dvakrát ministrem vnitra a vůbec jsem nikdy nezaregistroval, že byste se snažil do té politiky dostat. Ne, já jsem se nesnažil. Já jsem člověk, který v politice prožil 8 let, ale já jsem nastupoval jako náměstek ministra a potom jsem byl 3,5 roku šéfem ÚOHSu. A v té skutečné politice jako ministr nebo poslanec jsem byl v zásadě 2,5 roku zhruba. A jinak zbytek svého života, je mi 55 let a od 24 let, když jsem se vrátil ze základní vojenské služby, tak pracuji, tak už to je taky přes 30 let praxe, tak zbytek života pracuji v průmyslu. Čili ta práce, kterou mám dneska firmu úspěšnou, stavíme nádrže, potrubí všude po světě, hlavně v Africe a ve východní Evropě a nebo ve střední Evropě, ale samozřejmě tu politiku sleduju. Jakoby, víte, kdyby byla taková situace, jako byla za vlády Andreje Babiše nebo i za vlády Bohuslava Sobotky, tak bych asi, byť bych to sledoval, samozřejmě mě to zajímalo, když tam jednou jste, to máte pravdu, že vás to nepustí a koukáte na ty pořady, když na ten mainstream už se dneska moc koukat nedá, ale prostě sleduje to člověk a baví se s těma lidma, tam jsou pořád ti samý lidi, já v tom parlamentu polovičku lidí znám samozřejmě, ale asi bych se nechtěl vrátit nebo asi bych nechtěl veřejně vystupovat, kdyby ta situace byla normální. Jo. Čili ta moje motivace, říkám, je taková, já nechci nikam kandidovat, ale ta moje motivace je taková, proboha, pomožme tomu, ať se ta situace změní, znormalizuje, jinak ten stát to taky nemusí vydržet, to, co se dneska děje. Přesně tak, vy děláte v průmyslu, stavíte potom, jak se díváte na působení téhle pětikoaliční vlády. A teďka mám na mysli nikoliv z pozice ex-ministra vnitra, ani ex-poslance, ex-politika, ale z pozice podnikatele, máte velkou firmu. Jaké nastavují podmínky pro to, aby
ty firmy, které přinášejí do rozpočtu peníze, co si budeme povídat, tak aby prosperovaly. Mně to připadá, že dělají systém čím hůř, tím líp. No, oni to zatím moc nenastavili, jo. Oni první rok nedělali nic, ale problém je v tom, že ta vláda něco dělat musí. Že? Takže první rok nedělali nic, protože čekali, až proběhnou všechny ty volby a to, co udělali teď, tak vlastně bude platit až od příštího roku. To je ten jejich daňový balíček a to je samozřejmě katastrofa pro všechny. Ale jako jasně, jako firma, jestli platíme 19% nebo 21% daň z příjmu, tak to mě nepřiměje k tomu, abych tu firmu přesunul někde do daňového ráje. My máme všechny firmy ve skupině s českým domicilem, nebo když to je slovenská firma, tak se slovenským. Takže to mě k tomu nepřiměje, ale tak to víte, že je to nepříjemné, ale hlavně je to nepříjemné pro lidi. Jako podnikatelé to asi přežijou, a velké firmy to určitě přežijou, ale pro ty lidi ta situace je samozřejmě špatná. No a to, co měla ta vláda udělat a neudělala, no tak to snad všichni vidí, že jo. Jako všude v Evropě se řešily energie, u nás se energie neřešily. U nás to, co se stalo, to zastropování, tak to je podle mě jenom jakási metoda, jak prostě převést někam peníze tak, aby se to nedalo identifikovat, kde skončili, ale lidem to určitě nepomohlo. To, co se děje třeba s lékama, to je nepředstavitelné, to nebylo ani za komunistů, aby se prostě nedal koupit penicilin, nebo já mám tchána, který potřebuje nějaký lék na regulaci vnitřního ucha, on prostě bez toho by byl ležák, je to vitální jako šikovný pán a já mu ty léky nechávám vozit z Abu Dhabi, protože oni tady prostě nejsou, jo? Ale každý nemá zetě, který má firmu v Bangladeši a lítá přes Abu Dhabi, tak to prostě jako by každý nemá a to, že takové to jako skutečně vitální důležité léky není možné sehnat u nás, to je naprostá fantazie. Mám vnuka a je, když přestali být nějaké ty antibiotika v těch vodičkách, tak se pro ně jelo do Polska. No tak já mám do Polska 40 kilometrů, ale co udělá Pražák? Jak pojede do Polska? To jsou prostě pro mě nepředstavitelné věci a to té vládě vyčítám hrozně. Že? No a druhá věc je, že já myslím, že už to každý vidí, že i ti, kteří jako byli hrozně pravicoví a říkali mi, jasně, to je prostě správně, že ta vláda vyhrála a teď jakoby budeme šetřit a nebudeme tolik vyplácet na dávkách a bude se podporovat podnikání, no tak teď vidí, že se nezvyšují daně, nikde se nešetří, ale na dávkách se nepřidává, důchodcům se jakoby ubralo, na co měli nárok, čili jako všecko špatně, jo? Jakoby úplně se mi těžko uvažuje nad tím, co ta vláda vlastně jako udělala pozitivního. Já myslím, že už to vidí i ti, kteří té vládě fandili, i ti, kteří té vládě nefandili, i ti, co jsou jako zaměření levicově, i ti, co jsou zaměření pravicově, já nevím, kdo by s tímto stavem mohl být spokojený. Proto, no a to se nebavím ještě o tom, že tady máme prostě vážně ohroženou svobodu slova. Jo. O tom, já myslím, není žádných pochyb. To já bych řekl, že není vážně ohrožená, já bych řekl, že už je zakázaná. No tak ono, ještě to, že tady můžeme vykládat u vás v rádiu, tak ještě naznačuji, že tady ještě nějaké zbytky jsou, byť vím, že vy jste snad nepravomocně odsouzený. Už pravomocně odsouzený s panem Skálou, což mi taky přijde jako úplně bizar, ale jako ještě nějaké zbytky jsou, ještě se můžeme vyjadřovat, ale to, že prostě cenzorům se dneska říká elfové a cenzuře se říká boj s dezinformacemi, to je takový newspeak, jak v románu 1984, to prostě není normální. Vy jste byl dvakrát ministrem vnitra. Myslíte si, kdybyste na vás provalilo to, co se provalilo na ministra vnitra Rakušana, že v té době, kdy vy jste byl ministrem vnitra, že byste to ustál, že by se nic nedělo, že by to premiér, to byl Miloš Zeman,
zametl pod koberec? Já jsem byl vždycky v úřednických vládách, takže premiérem byl Jan Fischer a potom, potom Mirka Rusnok. Ale víte co, za nás to nebylo možné. My jsme, za nás byl takový zvláštní zvyk ještě za mě to platilo, že když chtěl být někdo ministr vnitra, tak měl prověrku. Jo? Takže to, že bych měl jako tajný telefon s někým sdílel, s nějakým redlem nebo co, v nějaké síti, tak to, já nevím, jestli to vůbec nedokážu představit, že by to bylo možné za nás. Dneska se jako vnesla nová moda, když jsem byl u Jilkové s tím Pirátem a říkal jsem mu, jestli teda on má prověrku, tak on se chlubil, že v komisi pro kontrolu BIS, ale on prověrku mít nemusí. On říkal, no nemusíte, to já vím, že nemusíte, ale my jsme taky nemuseli. A představte si, že jsme ji měli. Prostě to tak jako by bylo tenkrát, že když šel někdo dělat ministra vnitra, tak se na to nějakým způsobem připravoval a stejně tak je to třeba s ministrem obrany, že nějakou dobu se na to připravoval a musel si tu prověrku udělat, protože vy se můžete jako minister vnitra seznamovat s utajovanými skutečnostmi do stupně přísně tajné, ale s těmi českými. A teď vám přijdou nějaké utajované skutečnosti z NATO třeba. S tím byste se seznamovat neměl, když nemáte prověrku. Jo? To je jako to, co se stalo s tou bezpečností, je jako šílené. No a já upřímně si myslím, že to, že jako byl v síti s těmito lidmi v uzavřené síti šifrovaných telefonů, tak to, že se ustát nedá, že to prostě pan ministr ustát nemůže, tak jako principiální věc je, prostě před 9 měsíci nebo 7 měsíci za to vyhodili Gazdíka z vlády. A pan ministr Rakušan tenkrát řekl, já jsem mu říkal, že ten telefon má hodit na zem a rošlapat. A vyhodili ho z vlády, vyhodili ho ze všech funkcí. A teď se to provalilo na pana ministra, A nic, jo. A já myslím, že to dlouhodobě není možné, že ono to vybublá, že snad nějaký novinář se najde, který se na to bude ptát, že to není možné ustát, tak jde dělat ministra něčeho jiného, nebo jde dělat místopředsedu sněmovny, ale nemůže být jakoby člověk a ještě to vysvětlovat tak, že u Gazdíka to vadilo, protože je důležité, s kým voláte a ne jestli máte ten telefon. No ale ten telefon máte proto, aby se nevědělo, s kým voláte, že? To je prostě absurdní, úplně jako dětinská argumentace, čili já myslím, že to nemůže ustát dlouhodobě a že se mu to bude vracet a že nakonec bude muset kvůli tomu odejít. Kéžby, já jsem se bavil s člověkem, který o tom něco ví a on mi říkal, že tato síť u těch utajovaných, šifrovaných telefonů, tak že je úplně nesmysl to, co říkal pan ministr vnitra, že ten telefon šifrovaný, který stojí, já nevím, kolik set tisíc, nebo kolik, já nevím, kolik, jak je to hrozně drahý, takže to nám dětem nahraní. Tak on mi říkal, to je kravina, protože tam je utajovaný operátor, který všechny ty telefony má napojený a když tam telefon určitou dobu nefunguje, tak přijede pracovník ty agentury, která to dělá a ten telefon se mu sebere jako nepotřebný. Platí se za to používání, ať se volá nebo nevolá, veliké peníze. Takže jestliže on za velký peníze, abo mi neřekl kolik, ale řekl velký peníze, to dá dětem, pane Picino, co na tohleto jeho, když já jsem se tohleto dověděl, protože se ten člověk, který v takový jedný firmě dělá, mě oslovil soukromně, tak co na tohleto vysvětlení říkáte? Tak to je samozřejmě komické, jakože děti si hrály a říkali, taťko, volá ti strejda Redl, jo? Ale to je samozřejmě k smíchu, ale víte co, já nevím, co měli jako za stroje, dokážu si představit, že měli jenom šifrované telefony a volali přes veřejnou síť, to si dokážu představit, ale jestli oni měli ještě jakoby volali přes speciální síť, to já nevím, jo? Tak jestli volali přes speciální síť, no tak tím spíš samozřejmě to tak, jak říkáte, asi, ale já nevím, já jsem jako byl jenom
Já jsem měl takový přístroj, jenom když jsem byl ministr vnitra, jako vládní utajované spojení, to samozřejmě mají ústavní činitelé a členové bezpečnostní rady státu, ještě nějací šéfové speciálních útvarů. Takže takové mašiny samozřejmě jsou pro tu komunikaci mezi ústavními činiteli, ale jinak nevím, jak to funguje, protože jsem to nikdy neměl. Pane Picino, z vaší vlastní praxe, je možné, aby pan Rakušan říkal, že jako ministr vnitra nemůže vůbec ovlivňovat práci policie a vyšetřování některých trestných činů, a to ani, když se jedná teda o ten dozimetr. Já si myslím, a to je moje otázka, ví, jestli to vůbec ten ministr má možnost nějak ovlivňovat nebo nemá. Já myslím, že má, ale vy jste odborní. No, to asi bylo v různých časech různé, jo. Já jsem byl dvakrát ministr a byl jsem v úřednických vládách a vždycky jsem tam byl na nějakou omezenou dobu a vědělo se, že už ministr nebudu, tak já jsem to samozřejmě ani neskoušel a kdybych to zkoušel, tak by mě asi nikdo neposlechl. Já jsem se samozřejmě stýkal někdy s policejním prezidentem, to samozřejmě, ale policejní prezident také nesmí vidět do živých případů. Ten nejvýše postavený funkcionář, který by teoreticky se mohl podívat do živých případů, je náměstek policejního prezidenta pro SKPV, pro službu kriminální policie a vyšetřování. Tak ten ještě může, jak říkají policajti, ten má toho orla a ten ještě se může dívat. A samozřejmě šéfové těch útvarů. Běžné policejní jednotky jsou napojeny na elektronické trestní řízení, čili tam asi je možné se dívat nějak jako z vrchu. U těch celorepublikových útvarů je to složité. Konec konců Robert Šlachta, když byl šéfem UOZ, tak se mu podařilo utajit to všechno i před Červíčkem. Takže jako by to uměl, ale asi v různých dobách je to různé. Já se přiznám, že nevím, jak je to dneska. Obecně platí, že ten policista, jakoby dokud vytváří takzvaný kriminální spis, tak o tom ví jenom on, případně jeho nadřízený, ale jakmile začne jakoby trestní řízení, vytvoří trestní spis, tak to oznamuje a už jakoby to měl vědět státní zástupce a potom jako těch lidí, kteří to ví, už je víc, ale obecně tím pánem toho trestního řízení by měl být státní zástupce a nikoli ten policejní orgán, čili on by to neměl být schopen, ani ministr, ani jeho podřízení by to neměli být schopni zastavit, protože by to měl řídit ten státní zástupce. Nevím, jak to dneska funguje, ale doufáme, že ano. Státní zástupce jmenuje nejvyšší státní zástupce a samozřejmě minister spravedlnosti, no, čili a ne minister vnitra. No, ten na to nemá vliv. Tak mluvíme o tom, že pan Rakušan v podstatě je nejdůležitější člověk této vlády, ten říká se, že tuhle tu vládu řídí on v podstatě. No tak fascinující říkám je, že za úplně stejný delikt ministra školství vyhodí prakticky okamžitě. A to je jak v šachu, říkám, pěšce nebo lehkou figuru můžete lehce obětovat a ještě můžete vyhrát, ale krále obětovat nelze, že to je jako, to je základní pravidlo, takže nicméně říkám, já si myslím, že to dlouhodobě ustát nelze, že se mu to prostě bude vracet, že to je tak velký průšvih, že to nemůže vysvětlit ani ústav. Další věc, která by mě zajímala. My tady máme, nedávno jsem se dočetl, že tady už máme spoustu, bylo asi 30 tisíc těch migrantů, nemyslím z Ukrajiny, myslím těch válečných uprchlíků, k tomu se dostaneme, ale myslím těch, co teďka dělají ten Brajgl v západní Evropě. Pane Pecino, myslíte si, že ministr vnitra by měl vědět, kolik tady těch lidí je, jestli je vůbec, kdo řídí BISKU, kdo řídí policii a kdo jim zadává úkoly tajným službám, aby sám zjišťovali, kdo by tady potenciálně mohl být nebezpečný tomu národu, tomu státu? No, já do toho samozřejmě dneska nevidím. Doufám, že policie má přehled o lidech, kteří tady jsou. Ono jich tady u nás tolik jako nezůstává. Jo. Ale většinou přes nás tranzitují do Německa.
ale samozřejmě stát by si měl chránit vlastní hranice, to je jako jasné. Na Slovensku je teď úplně zvláštní situace, že ti migranti, co tam přijdou, tak oni je tam vlastně legalizují, takže my ty migranty budeme moc vracet na Slovensko, ale Slováci už nedál, protože jim vydávají ty papíry, že jsou první země, kam přišli, což je úplně prostě pro mě nepochopitelné, co to Slováci provedli. Odkud tam přišli na Slovensko? Z Maďarska chodí. A Maďarsko není první zemí. No, je, ale Maďaři jim nedají ty papíry. Tak jako Orbán tam pozavíral snad, co říkal, 1400 převaděčů a teď je všechny pustil, protože oni na něho tlačí z Evropy a tak on říkal, no tak si je berte, že? Jakoby on se chová racionálně, protože ví, že oni v Maďarsku nezůstanou, tak říkal, tak běžte, jestli chcete v Německu, tak si je berte. A ten problém té migrace jako je samozřejmě nutno řešit tak, že ty migranty budeme vracet do té země, kam přišli první, to je zejména do Itálie a možná do Řecka, možná do Bulharska, ale tam je musíme vracet, protože ty země se musí postarat o to, aby tam ti lidi nechodili. A jestli mi někdo vykládá, že to nejde, a jsem měl takový dotaz, říká, třeba budeš střílet na těch lodích nebo potápět, já říkám, ne, a lidi my jim děláme taxikáře. A jestli jde chránit hranici mezi Běloruskem a Polskem, se podívejte, jak je dlouhá, nejde chránit hranici mezi Bulharskem a Tureckem, to se zbláznili, nebo co? A jestliže nastoupil Matteo Salvini a první loď, kterou přizemnil, byla ta s tou odradovanou budoucí poslankyní raketou, a řekl, já jsem to vždycky říkal, když než on jako přišel, to je jedno rozhodnutí ministra vnitra a je po migraci, jakoby to, tímto způsobem, to je jednoduché. Jako chránit hranice je složitější, ale ta námořní hranice, no to je úplně jednoduché. Prostě přijedeme raketová z lodí, já řeknu, hleďte se, musíme prověřit, jakou prchlíky tady pustíme, a vás musíme prověřit, vy jste možná pašeráci, no a tak se to bude prověřovat, no. A jestli to nejde, jakoby, jestli na to nemají zákony, no tak je ten, tak je ti úředníci budou prověřovat 2 měsíce, no a pak je zase pustí a přivezou další, tak je budou prověřovat 30 dní, protože už se nám to stalo po druhé. A oni tam dneska přijedou 3x denně. Ano, ano. Jo? Čili, když tam ty lidi pěkně se řadím a řeknu to nějaký divný, vy jste asi pašeráci, prověřují vás, tak je po migrační krizi ten den. Jo, to je úplně absurdní. No a oni ho za to, že to udělal a ukázal, že to fakt jde, tak ho za to se snažili kriminalizovat, vyhodili ho z funkce. To je úplně jakoby, a my pořád říkáme, jak to budeme dělat, aby jsme tomu zamezili, ale to je přece úplně jednoduché. To je, a my se o tom bavíme jak psychopati, to je jak v blázinci. Prostě jako na polské hranici to jde a na srbské to nejde. No jasně, že jde. Úplně stejně. Řekněte mi ještě jedno, další věc, teda další otázku. My tady máme ten nešťastný konflikt na Ukrajině, nešťastný konflikt Izraeli. O tom nechci se bavit, ale máme tady přes 600 tisíc ukrajinských běženců proti válce, teda z válečné zóny. Zeptám se vás, je možné, že vůbec neprověřovali původ těch lidí? Ti lidé sem přišli, nevěděli, kdo odkud jdou, jestli jdou tady ze západu, kde se 1000 kilometrů daleko nikde neválčí. A všem se dávají dávky. Poláci už ty dávky ostrouhali, Švýcaři, Rakušani, Maďaři. Poláci prohlásili, že budou na žádost Zelenského vracet nějaké ty brance, aby se, oni ne, že by je chtěli vyhostit, ale ať se na Ukrajině prověří platnost jejich modrých knížek. Jo, to, pan Jaroslav Štefan, znáte, prohlásil, že za tu dobu, co to platí na tom Slovensku, na tom Polsku, v tom Polsku, tak jich nám sem přišlo 37 tisíc těch lidí. A my jsme jediný stát, co vy na to říkáte? Že jsme nejenom nezabránili těm dávat ty veliký ty dávky a výhody, které mají daleko větší než český lidi, ale my jsme snad jediný stát Evropské unie, který to prodloužil, tyhle ty bezbřehy dávky, bez kontroly, až do března 2025.
Co na to říkáte, pane Pecino? To je jako takové klasické pokrytectví této vlády. Jo? Tak může platit jako jedno nebo druhé. Já jsem pro, aby se tady přijímali a podporovali ženské s dětskama, staříci, jasně, já to, tomu rozumím a ty bych podpořil a ty ženské, co fakt přijdou jakoby s dětskama, tak ty tady obyčejně hledají práci a prostě fungujou a nesnaží se tak hrozně parazitovat. Ale tak buď platí to, že teda tahle vláda podporuje Zelenského režim a posíláme jim tam zbraně a všemožně podporujeme a nebo platí to, že tam nebudeme posílat zpátky ty chlapy, kteří by tam teda měli bojovat, jo? Tak buď platí jedno nebo druhé, tak jestli podporujeme Zelenského režim, no tak ti chlapi, co sem utekli, tak jsou dezertéři, no tak je tam pošleme, jestli to tak je. Já těm chlapům rozumím, že jako bojovat nechcou, že bojovat nechcou, tomu jako rozumím za pana Zelenského a za jejich oligarchii, tomu já rozumím. No a my jsme tu přijali a říkáme, že nemůžeme vydat, no tak ať tady normálně fungují, ať tady pracují a nejsou na dávkách, jako to jsou většinou zdraví lidi a Ukrajinec se tady uplatní, v tom já problém nevidím. A ty dávky samozřejmě mají být na velmi omezenou dobu, tak jako jsou jakoby pro naše lidi třeba podpora v nezaměstnanosti. Ale čili já tomu rozumím, ale tomu postoji, ten postoj vůbec nechápu. Tak buď to je tak, anebo to je tak. Buď jako říkám, jasně, chci, aby Ukrajina bojovala, já teda nechci, já chci, aby byl mír, chci mír, tak jak se říká. Ale jestli to jsou chci válkové a chtějí, aby se bojovalo, no tak tam ty chlapy přece musí poslat. To nedává žádnou logiku, to co říká dělají. Ministr spravedlnosti Blažek, že my tady máme zákon přijatý o válečných uprchlících a válečného uprchlíka, který evidentně přišel ze státu, kde se bojuje, takže se podle našich zákonů nemůže vydávat zpátky do jiných zemí, že tady musíme se o něj postarat. No a taky byl takový úzus, že do zemí, ve kterých se bojuje, se neposílají zbraně. Víte, to tady ano, platilo tady asi 70 let. Ano. A dneska už to neplatí. Přesně tak. Tak to je. Přesně tak. Další takový problém je nešťastná válka. Znova říkám, nebudu hodnotit teďka spolu, nebudu se bavit o těch válkách, je to jako daný fakt. Je to Izrael-Palestina. Jenomže on ten nějaký ten její hlavní šéf těch toho Hamásu, vyzval chvíli po tom, co bylo tam ten útok, vyzval světové muslimstvo k povstání. A hned se v západní Evropě objevily vraždy, násilí. Třeba v Londýně pro Palestinu demonstrovalo více jak 100 000 lidí. A já jsem si schválně našel ta videa, které na tom BBC tam byli, na tom webu. A já jsem se koukal, když to tam dali do toho davu, tak to byly všechno to byly muslimové. Myslím. Jo. Máme tady vůbec organizaci, nějakou službu, policejní složku, nevím, nejsem odborník, která by měla sledovat. My jich máme registrovaných 30 000 tady. Mm-hmm. Tak, nebo ví se o 30 tisících, ale to počítám i české muslimy. Češi, kteří konvertovali k islámu. Je vůbec někdo, kdo se touto problematikou v tomhle státě zabývá, aby nedej bože se nestalo to, co se stalo dálným teďka nedávno v tom Německu, že tam mladý muslimský pakistánský klub zapíchnul učitele. No tak jasně, že jsou takové složky. V prvé řadě je tady cizinecká policie, která jako má mít o těch lidech přehled. No, když tady si přivezu kluka ze Sudánu a ubytuju ho u nás na bytě a on pro mě pracuje, nebo teď utekl před válkou, tak chodí cizinecká policie kontrolovat, jestli tam fakt bydlí. Jo? Čili, a to jde o jednoho kluka, a který není nebezpečný samozřejmě, čili ta cizina o tom má přehled, odbor azylové migrační politiky ministerstva vnitra také.
No a pokud jde o násilí, no tak to musí řešit samozřejmě služby, ty by o to měly mít, jako tajné služby by o to měly mít přehled, i civilní, vojenská, to je jasné. A potom jsou útvary, které se zabývají organizovaným zločinem a násilím, že jo, to je dneska to NCOZ, čili tam je dost chlapů, kteří by toto měli mít pod kontrolou. Ty vyšetřovali mě. Jo, no tak oni možná mají jiné starosti. Já ale, jsem velký zločinec. Tak každopádně, ale já si myslím, že tady jako tito, kteří se zabývají tím násilím, to je to bývalé UOZ, vlastně ano, to, co vedl Šlachta, tak ti by o tomto měli mít přehled. No. Doufujeme, že mají. Já taky doufám, že se to tady nebude dít, to, co se děje, protože tady zatím máme málo. Ale co říkáte na to, že naše vláda podepsala ten, v podstatě ten pakt o tom, že nám se Němci budou posílat migranty, to přerozdělování, a my za každého z nich budeme muset, když ho nevememe, zaplatit, já nevím, šílený peníze v eurech, tož to by šlo do bilionu, tak tím pádem oni je sem budou posílat s tím, že my jim budeme muset zajistit stejnou výši těch dávek jako v Německu. Pak jich tady máme plno. No jasně. Jak se tomu brání, když už to podepsala tady ta vláda? No, já doufám, že to ještě není schválené radou, že to zatím schválila teda rada ministrů vnitra, to se říká rada pro justici a vnitro, šlo to do Evropského parlamentu a snad jakoby to ještě není validní a snad by to mělo jít na velkou radu, na summit, kde to budou schvalovat premiéři, a kde máme právo veta. Zatím. A hlavně teda tak, hlavně teda Orbán tam má právo veta, chvála panu Bohu. A Fico tam bude mít právo veta, takže tam snad jako taková jako hruzostrašná věc neprojde, protože jinak je to to, proti čemu tento stát od roku 2014 bojuje, nebo 15. Že jak když jsem byl ministr po druhé, tak ještě svět byl jak v pořádku. Když jsem byl poprvé, tak jsme měli předsednictví, a tenkrát se schvaloval Dublin 2 a Němci a Rakušani byl Wolfgang Schäuble a Maria Terezia Fechter, tak tím je tenkrát zkoušeli, chtěli daleko přísnější ten Dublin 2 a potom se to v roce 2015 všechno naraz změnilo a teď jsou z Němců největší výtači, pro mě úplně jako nepochopitelné, co se stalo. Ale já doufám, že to tak není, protože říkám, proti tomu jsme bojovali 8 let jako republika a jestli jsme toto přijali a je to nezvratné, tak je to pro nás naprostá katastrofa. Naprostá katastrofa a hlavně to je jakoby motivační popud pro ty uprchlíky, ať chodí. Ano. To je zase vyšafndas, protože my je máme zastavovat a vracet, ale v okamžiku, kdy ti Italové budou vědět, že my si je musíme vzít, no tak jako oni budou mít motivaci tam s tou raketou něco dělat. No, to tam bude vozit jak taxík, ti budou chodit přes Alpy k nám a Italové budou pouštět a všem to bude jedno, protože kluci skončí u nás. Jo? To je prostě úplně absurdní a tomu podle mě se musíme ubránit, jinak je po nás. Jinak, pane Pecino, nedávno ti to víte, kancléř německý Olaf Scholz prohlásil, že už se s tou migrací bude muset něco dělat a že se bude muset tvrdě vracet ty nelegální migranty do zemí, odkud přišli. Protože už jich mají tolik. Já jsem viděl, já nevím, jestli jsi to neviděl náhodou, v Berlíně je čtvrť, nese to Neukölln. A ta čtvrť je, vím o to od Zinka Chytrý, který tam pracuje, tak to je muslimská čtvrť. A já jsem viděl záběry právě kvůli tomu, ty výzvě toho Mahdiho, nebo jak se to jmenuje, ten jejich náboženský ten, k tomu povstání, jak tam ti muslimové hnali tu německou urnu, hnali před sebou a ta utíkala, oni zapalovali auta, kontejnery, odpadní. Nemůže se tohle, pro Boha, já z toho mám hrozný strach, nemůže se to přelít k nám. Teď je to kousek. No tak to se přelije k nám samozřejmě, ale jestli se tomu nezabrání a ještě budeme mít ty kvóty a budeme tady ty lidi přebírat, no tak se to k nám samozřejmě přeleje. No, tomu je třeba
tomu je třeba se postavit tvrdě a tato vláda k tomu evidentně nemá chuť. No a teďka mi vysvětlete, co dělat, aby tahle vláda, protože já vím, že každý den, která je u moci, takže tyhle zemi škodí, ale já nevidím cestu, jak tuto vládu vyhodit ze sedla. Protože oni se tam toho budou držet, vidíme to, oni mají mezi sebou rozepře, já nevím, co ještě, ale budou držet basu, protože moc dobře vědí, že kdyby byly předčasné volby, tak už tam nedostanou. Já vím, ale on se ten národ probudí, jo? On už se začíná probouzet, je to důvod, proč to SPD tady dělá nějaký širší tým lidí a je to důvod, proč já tady sedím a nezabývám se blahodárnou činností u mě ve firmě, ale snažím se k tomu něco říct a spousta lidí se k tomu snaží něco říct a ten národ se probudí a oni budou muset nějakým způsobem zareagovat. Já teda doufám, že to nemůžou ustát. Že se buď začnou chovat jako normálně, anebo že prostě odejdou a nějak se to vyřeší, tak jak se to vyřešilo na Slovensku třeba. No na Slovensku se to vyřešilo úplně fantasticky, protože ta koalice, tam byli odpovědní politici i v té koalici, kteří viděli, že už to s těma Matovičem, Hegerem a tím Odorem nejde, takže tu vládu v podstatě dali nedůvěru. Ale my jsme teďka viděli poslední pokus o vyslovení nedůvěry vládě, oni se tomu, paní Pekarová se tomu vysmívala. No jasně, no ale tak to je přejde. Vzpomeňte si na Peťu Nečase, jaký to byl pan čistý do posledního okamžiku. A já jsem přitom hrozně trpěl, protože tak jakoby tak bezcharakterního člověka já jsem v politice asi nepotkal, jak byl Petr Nečas. Ale byl pan čistý a za dva dny bylo po něm. Jo. To, já si myslím, že když jakoby dojde k nějakému zlomu, tak to bude rychle, jo, ale prostě ten národ se musí zpamatovat, musí začít volit jako s rozumem a ne pod dojmem toho, co slyší v televizi o Babišovi, že to je absurdní. Další ještě zase z jiného ranku. Myslíte, já když si uvědomím, co jsme tady měli do roku 90, tedy kousek, nádherná, ta skvělá fabrika Poldovka, vy jste tam měli na Ostravsku světoznámé vysoké pece. Dneska tady není nic. Já se přiznám, vážení posluchači, že mi pan Pecina ukazoval video, jak se tak kdysi výkvět těžkého strojírenství, nejenom českého, ale evropského, a může se říct, že světového, tak jak se dneska hroutí k zemi v oblastích prachu. Vy jste technik, původně ne. Není vám smutno po duši, když vidíte, kam tenhle ta bohatá a vyspělá země se dostala? Pane Kapale, celá Evropa tak směřuje a pro mě je to těžko pochopitelné, proč se tak děje, proč jako se tomu politici nestaví na odpor, protože to, co říkáte, jasně, Vítkovice zničené, Poldovka zničená, těžký průmysl, těžké strojírenství zničené, z těch fabrik vlastně zůstal jenom Třinec a dneska ještě Liberty a to se uvidí jak dlouho, nová huť. Ale jasně, že se to likviduje, ale další na řadě bude automobilový průmysl, protože jsme si zakázali spalovací motory a u těch elektromobilů nebudeme mít proti Číňanům žádnou šanci. Jo? Jako český nebo evropský automobilový průmysl je tak dobrý, protože má stoletou tradici ve výrobě převodovek a spalovacích motorů. A to know-how prostě v těch lidech je a v těch výkresech a v těch výpočtech a v těch zkušenostech, no ale elektromotor, jako ten elektromobil umí vyrobit v Číně stejně dobrý jako my. Tam žádná převodovka není a ten motor je jednoduchý. A za poloviční cenu. A my prostě ostrouháme mrkvičku, jestli ty spalovací motory jako zničíme. Ale proč se tak děje? To já víte, nejsem příznivec nějakých jako šílených konspiračních teorií a toto je věc, kterou já si prostě neumím vysvětlit. Jo? Proč? Jako já považuji za největší úspěch ideologie nebo za největší úspěch propagandy
to, že se lidem podařilo vsugerovat myšlenku, že CO2 v atmosféře jako způsobuje globální oteplování. To je pro mě úplně něco fantastického, protože jsem technik a jako by pro technika je to prostě úplná blbost. Ano, no. Pro biologa. A teď jako by to slyšíte, přijdete na konferenci a tam vám toto jakoby vykládají lidi, kteří přednáší energetikům, chlapům, kteří na ně koukají a tam v tom panelu jsou prostě lidi, co tomu jakoby fakt věří a já jim řeknu, víte, kolik je CO2 v atmosféře? A nikdo to ani netuší, někdo říká 2%, někdo říká 15%, já říkám ne, 0,04%. Ještě furt si myslíte, že to něco ovlivní, to je prostě úplný nonsens technicky a přesto se to lidem podařilo naimplementovat. Slovenská prezidentka teď odmítla Huliaka, protože říká to samé, co jsem teď řekl já, tak ho odmítla, protože popírá vědecký konsenzus. No, víte, jak to celé vzniklo historicky? Jakoby vzniklo to tak, že Margaret Thatcherová bojovala proti horníkům a vymýšleli, proč je těžba uhlí špatná, vymysleli tady toto. Jo? A to je prostě úplný nonsens, ale někdo z toho udělal obrovský biznis, teď se prodávají ty povolenky. A je, první s tím přišel bývalý viceprezident Al Gore, který si na tom udělal jasně, biznis. Jasně, a je to úžasný kšeft, tam je. Nějakou postiženou Švédku tam někde vláčí chuděru a ta tam jakoby vykřikuje how dare you a prostě lidi tomu hromadně věří. Jakoby hromadně, ne, že jakoby tomu věří třetina lidí. Tomu prostě věří skoro úplně každý. A teď jak to těm lidem máte vysvětlit, že to je úplně nesmysl. A teď jakoby když už bych tomu věřil, no tak Evropa produkuje, Evropská unie produkuje 9%, no tak my si zničíme průmysl, snížíme o polovičku a to jsou 4% emisí na celém světě. Budeme úplně vyřízení a Čína samozřejmě tu ocel někdo vyrábět bude, no tak to Čína bude vyrábět s dvojnásobnýma emisema, no tak jakoby na tom světě se nebude vyrábět, no nebude 100%, ale bude 105%. Prostě úplný nesmysl. A teď jako a kvůli tomu si my máme zničit evropský průmysl? Tady se mají, pane Pecino, zavírat, já nevím, do kolika, myslím, do roku 35 uhelný elektrárny, jasný. Který jsou odsířený, který už nedělají žádný sajráty a šmoudíky, jak říká. Čína bude v roce 2024 otvírat 7 velkých uhelných elektráren. No samozřejmě. A nic se neděje. No samozřejmě. Tak to je úplný nesmysl, co tady ta Evropa dělá. To samé s tím jsou energií. No, vás se to dotýká ve firmě, to zdražení těch energií, nebo vy to děláte venku, takže... Vás se to dotýká, ale my jsme inženýrská firma, já mám 400 lidí, ale z nich je ani 350 jakoby inženýrů, projektových manažerů, projektantů, programátorů, čili mě se to dotýká, ale ty náklady z toho obratu, který děláme, tak jsou třeba 2%, jo? Tak já mám teď 4%, no tak jako přežijem to. Není to žádná hrůza. Inflace samozřejmě a mzdové požadavky a to se nás dotýká víc, ale to takové hrozné není, no ale pro ty výrobní fabriky je to zdrcující a to jsou mnohdy třeba naši zákazníci a jakoby ty fabriky na to jako umírají, že? Protože to nemůžou přežít a situace, kdy my přestaneme brát plyn z Ruska a vozíme ho z Ruska přes Indii. To vozíme ropu, ale já myslím, že přes ten Amsterdam, jak máme tu kapacitu, tak tam, že vozíme ten skapalněný a to nikdo neví, odkud je. Vozí Američani z Vladivostoku. Hlavně, největší kapacita na skapalňování je v Kiriši, u Sankt-Peterburku, jo, tam jsem byl kdysi a tam se budovala obrovská kapacita. Tam ano, a to mi volal jeden náš posluchač přímo z Petrohradu, že na to kouká a že tam parkují ty tankery jenom americký. No jasně, že oni to tankery, evropské nesmí, tak jako v pohodě. Tady říkal pan Štěpán, nebo kdo to řekl,
No, on se totiž ten skapalnej plyn, který tam skapalnej, ten ruský plyn, a převezl ty Američani do toho Rotterdamu nebo Amsterdamu, no, tak on se tou cestou zdemokratizuje. Přesně tak. Tak to ale hod se o 50 nebo 60% zraží. To jste správně pochopil, ano, to je ta demokratizační přirážka, ale lidi nechápou, že toho plynu se vyrobí nějaké konečné množství a spotřebuje konečné množství. No tak když my nebudeme brát z Ruska, a brali jsme z Ruska a Čína brala z Kataru, a my teď budeme brát z Kataru a Čína bude brát z Ruska, tak se na tom světě nic nezměnilo. Jediný rozdíl bude v tom, že my spotřebujeme energii na to, aby se ten plyn zkapalnil, pak aby se zase ohřál a ještě aby ho ten tanker dovezl. Když to tak, jsme měli 10 kompresorových stanic a tlačili to trubkou. Jo? Čili akorát si teda zničíme to klima tím CO2. Je, a na to se nikdo nedívá, to je v pořádku. No, to mě taky zajímalo. Když se podíváte na ten letecký radar, ten online, tak můžete si dát kterýkoliv místo na světě, vidíte tam, kdo tam lítá. Tak když jsem si tam dal Evropu, tak já jsem, ještě jsem říkal ženě, já říkám, podívej se, no ta Evropa nebyla tam z toho vesmíru vidět, co tam lítalo, a oni nechávají ty čáry tam schválně, co lítají letadla. Pak jsem se dočetl, že když letadlo startuje, tak první hodinu letu vypustí tolik sajrejtu CO2, když jsme u toho, kolik tisíc aut za týden. Vlastně. A nejhorší jsou ty lodi. Staví se teďka všude ohromný tanker, ty dateskapalny, ty lodi jsou největším znečišťovatelem, ty velikánský. Jak to, že proti tomu neprotestuje Greta? No, to mě zajímalo, asi se to nedozvěděla, ona jezdí na té plachetnici chuděra. No. Ale ty plynové lodě, ty tankery, tak ty jsou poháněny tím plynem, který oni musí odebírat, aby se to ochlazovalo. Ale ty tankery, které vozí tu ropu, která nám předělá družbou, tak ty jezdí jakoby na těžký maraz a to je jiný smrad, než nějaké spalování plynu. A to nikomu nevadí, to je v pohodě. No? To je v pohodě. Ne, je to svět zblázněnej, ale ještě jedna taková věc by mě zajímala z vašeho pohledu. Mladí lidi, kteří se narodili, mileniálové, kteří se narodili až po roce 2000, anebo těsně před ním, tak mi to připadá, že jsou největší odborníci na minulý režim. Jasně. A jak vy hodnotíte úroveň Československa před rokem 90 a v současné době? Ale ne žádná ideologie faktologicky. Ne, jako, pojďte, byly věci, které byly mnohem horší, než jsou dneska, a byly věci, které byly jako mnohem lepší, než jsou dneska. Jako příklad toho, co se tady zničilo, co tady fungovalo a zničilo se a dostalo se do hrozného stavu, tak je školství. Jo? To prostě, jasně, my jsme měli marxismus, leninismus, museli jsme se 4 roky učit dějiny dělnického hnutí a komunistické strany Československa a podobné hlouposti. Ale jasně, ale jasně, že to bylo. No ale ten stát říkal, tolik potřebuju inženýrů, tolik potřebuju doktorů, podle toho byly nějaké směrné čísla na těch vysokých školách a podle toho tam ti lidé studovali. A když jsme nastoupili, bylo nás 26, když jsme končili, tak nás bylo třeba 10, že to tak jako by bylo na té technice, jasně. A dneska se to dostalo do takového stavu, že vysokou školu jako může vyštudovat každý. Jak říká jedna moje známá, když bude nejhůř, tak půjdu studovat gender studies, v pohodě. A jakoby ta úroveň těch lidí, třeba na těch technikách my to vidíme, že? Tak jakoby klesá samozřejmě, protože jako, i když oni z těch technických vysokých škol ještě pořád ty lidi vyhazují, když jsou nespůsobili, no tak se musí přizpůsobovat tomu, co tam chodí. A když bude každý chodit na vysokou školu, tak ten diplom nebude mít ani tu hodnotu, co měla kdysi maturita. Jo? Tak to je prostě ta Gaussova křivka jakoby funguje. A to tak je. A to studium na vysoké škole mělo být výběrové. A stát podle mě měl zachovat ten systém, co byl za komunistů. Jo, a když někdo chce studovat a nevleze se, neudělá ty přijímačky, tak si to zaplatí. Jo? Ale ti nadaní lidi,
ti měli študovat a mělo se říct, kolik těch míst bude stát platit podle toho, kolik ten stát potřebuje. Tak to je příklad toho, kdy za socialismu ten systém fungoval a dneska bohužel funguje jakoby neskonale hůř. No a potom jasně ta ekonomika byla méně efektivní než ta západoevropská nebo americká, to jakoby nepopírám, to jako jasné. Nemohli jsme cestovat na západ, to je jakoby taky jasné. A na druhou stranu se tady drželo know-how, zrovna jsme se bavili o Vítkovicích, ty byly založeny v roce 1828, no a dneska je vlastně po nich, jo, to těžké strojírenství tam skončilo, jako regulárně zůstaly nějaké zbytky jenom, ale to těžké slévání, těžká mechanika, to je všechno zničilo a nikdy se už neobnoví. A jestli tak možná za 100 let. A zmizelo tam to know-how, které se tady 200 let jakoby sbíralo. A takových fabrik máte jako hromadu. No a to, co nás čeká, pane Kapale, tak je jakoby průšvih v energetice. To, co vybudovali naši tátové a dědové hlavně, a fungovalo tady ta neobyčejně silná masivní energetická síť. My jsme vyváželi, ještě dneska vyvážíme 13 terawatt hodin ročně, tak to bylo za mě, to bylo 15-16, když jsem dělal náměstka a vyrábíme nějakých 85, tak to, jakmile skončí ty uhelné elektrárny, tak to skončí a je třeba uvažovat o tom, že v roce 82 byl nastartovan první blok Dukovan, 82, 83, 85, 86, tuším, ty další dva. Čili a ta životnost, ta není do nekonečna, že? Ta je dneska na 50 let prodloužena a my už víme, že to nestihneme postavit, jo? A tak to buď bude Drábová jako povolovat na 60 let a tam jsou prostě věci, reaktor, parogenerátory, které nevyměníte, anebo se to zastaví a nebude za to náhrada. My už to nestihneme postavit. Jo? Čili dostaneme se do stavu, že nám ta energetika nebude stačit, pak budeme potřebovat plynové elektrárny, protože ty lze postavit rychle. A kde budeme brát plyn, za jaké peníze, když jsme se rozhádali s Rusem, nevím. Jo? Čili to jsou věci, které 30 let jakoby bobtnají, ale přijde okamžik, kdy jako budeme koukat, co se to vlastně stalo. A ta náprava bude hrozně dlouhá, tak jako ve školství, tak v energetice a tak v těžkém strojírenství. A jestli si necháme zničit automobilový průmysl, tak jakoby ten stát se začne podle mě jako zásadně potácet. Routit. Tak. Ještě nejednu komoditu se zapomněl, pane Bicem, na té zemědělství. My jsme byli, já jsem si to nedávno vytahoval, my jsme byli do roku 90, jsme byli téměř soběstační a ještě jsme v rámci RVHP dodávali zemědělské takzvané přebytky, to byly, oni to spíš byly odvody do toho RVHP, do těch ostatních států. A dneska jsem se dočetl, někdy to říkal pan Jandejsek, myslím, že my jsme soběstační jenom ze 34%, to znamená, že kdyby nám ty zahraniční korporace, ty řetězce, co vlastní ty řetězce, kdyby nám na týden zastavili veškeré dodávky potravin, tak my tady se pobijeme, protože budeme chcípat hlady. No, já zemědělství nerozumím. Já jsem slyšel jednou od Ivana Davida, nebo myslím možná od pana Jandejska, že na nějaké přednášce, jak byla zdevastována orná půda za těch 30 let. Ano. Nevím, jestli to tak je, tak je to samozřejmě na pováženou. Ale já si pořád myslím, že to zemědělství, víte, že to pole se dá rozorat a osít a poměrně rychle, že se ta situace dá napravit a dají se asi postavit poměrně rychle sila a poměrně rychle se zavést ta živočišná výroba, že je to otázka jako třeba 5 let, než se to zemědělství zpamatuje. No a u toho průmyslu je to něco jiného. Že? Jo, autoškolství je to taky něco jiného. Jo. Čili to zemědělství je samozřejmě hrozný průšvih, jestli nemáme potravinovou bezpečnost, to se přiznám, že nevím, ale pořád si říkám, když bude zlé, tak osejeme obilí a vysadíme brambory a budeme mít každý v chlívku prasátko a jako ten národ přežije, ale jako, když nebudeme mít elektriku, tak jsem zvědavý, já na vesnici přežiju, víte, no, já tam můžu topit dřevem, já si tady taky,
ale pokud nám to teda z Bruselu nezakážu, ale co budou dělat Pražáci v těch výškových budovách, to fakt jako nevím. Jo? No, jako já tady jsem měl jako hosta pana Aleše Přichystala, znáte, tak on říkal, že kdyby tady došlo k nějakému útoku na vodárenství, na systém vodárenství, a je to prej velice jednoduché to zničit, jo, tak velké sídliště v Praze jsou do 3 dnů neobyvatelné. Do 3 dnů neobyvatelné, protože si vemte jenom, kam bude tolik lidí na jednom place chodit na záchod. Nemoce nebudou mít, teď tady, kdyby nešla elektrika, tak se nedostanou z 11. patra dolů, budou se chodit po schodech. Jo. Tady to je nebezpečí, který se nikdo nezabývá. Měl by se tím zabývat ministr vnitra. Jestli pak my tady máme, pane Pecino, nějaký odbor, který se stará o to zabezpečení proti teroristickým útokům na velmi důležité průmyslové cíle. Jo, to samozřejmě funguje, existuje ochrana kritické infrastruktury, ty podniky se samozřejmě musí částečně starat sami, musí dneska dělat, protože my dodáváme i software různý do různých firem, takže jakoby ta kritická infrastruktura má nějaké požadavky, hlavně proti kybernetickým útokům, no a proti těm fyzickým, tohle musí zabezpečovat policie, no, nebo samozřejmě ČESI zabezpečuje jaderné elektrárny i normální elektrárny nějakýma bezpečnostníma agenturama, ale jinak se o tu bezpečnost musí starat policie a kdyby bylo zlé, tak i armáda. Jo, a tak to doufám teda, že u nás, to zaklepejme, že to doufám u nás ještě funguje. No, že zatím ne, ale vemte si jenom takový letadlo, kdyby se normálně nějaký ten vemte si na 11. září, no a kdyby se to rozmysleli a chtěli to prásknout do nějakého jaderné elektrárny, teda do Dukovan nebo do Temelína, tak jestli by to vůbec stačili odvrátit? Ne, tak tak snad teda naši stíhací piloti by s tím něco mohli udělat, ale obecně ten containment jaderné elektrárny takovýhle úder přežije. Jo. Ten by měl, na to jsou samozřejmě simulace, to jsou tak hrubé železobetony, že ten jakoby pád civilního letadla přežije, to za prvé, a za druhé trefice do reaktorové haly s civilním letadlem, to je ještě méně pravděpodobné, než se trefí do brakodrapu. No právě to říkali i ti, kteří tvrdí, že byli odstřelený ty brakodrapy, jo, tam jsou takové teorie. No to nevím, ale jako myslím si asi letadla, že tam vlítli, že ti lidi museli být jako mimořádně dobře proškolení, protože trefit se s letadlem v takové rychlosti do baráku není jako legrace, no. Samozřejmě, ale trefit se do jaderné elektrárny, kde máte spoustu vysokých budov, do toho reaktoru, to jakoby asi bude fuška. No, to asi bude fuška. Tak, protože máme před 20. hodinou, takže bude následovat přesávka. Vážení posluchači, vzhledem k tomu, že jsem včera zjistil, že se mi podařilo opravit telefon, tak můžete i volat ve 8:45, až se s panem Pecinou uslyšíme po přestávce, na telefon 731 720 756. Já doufám, že se na nic nešahá, že to bude fungovat. A jinak píšte SMSky s dotazy, pan ex-ministr vám je jistě rád zodpoví. Tak a my si teď dáme do 8:45 tu přestávku a potom se budu těšit opět na slyšenou i s panem Pecinou. Máme po přestávce. Já tady ještě jednou vítám pana Martina Pecinu. Dobrý večer, vítejte u nás. Dobrý večer. A protože, vážení posluchači, máte tady hodně SMSek, hodně dotazů, tak já se do nich hned dám a můžete samozřejmě volat ještě jednou tady, řeknu na telefon 731 720 756. Doufám, že to bude fungovat.
Tak tady máme. Dobrý večer. Představte si, nevím, jak je to jinde, ale v Ostravě firmy propouštějí naše zaměstnance a dávají místo nich Ukrajince, protože na naše zaměstnance úřad práce zrušil od 1.11.23 dotace a na Ukrajince je nechal. Máme zrovna ten případ i u nás v rodině, ale znám jich více. Já si myslím, že to ta, že to taky musela vydat tato demoliční vláda, píše Pepa z Ostravy. Pane Vecino? O tom nevím, my teda Ukrajince nezaměstnáváme žádného. Mám jednoho Bangladežana a jednoho Angličana, ale na ty žádné dotace nebereme, takže to jsem neslyšel, ale spíš asi půjde o nějaké dělnické profese a je to možné, neumím to vyloučit, ale neslyšel jsem to. Já jsem ale slyšel od jednoho mého známého lékaře, pane Picino, že oni dostali od svých nadřízených příkaz, že musí přednostně brát ukrajinské pacienty. A ten můj známý právě říká, že toho neposlouchá, protože on říká, že to nejsou žádný übermensch, takže když tam přijdou a jsou před nimi nějaký pacienti, no takže veme ty pacienty podle pořadí a ne tak, aby byli přednostně. Vysvětlete mi, prosím, proč Ukrajincům, těm válečným utečencům se dělají takové benefity, které nemají naši lidé. A to teď nemyslím ty dávky. Například, napsal mi pan jeden náš posluchač, stál Ukrajinec na modré zóně bez toho povolení a zabíral tam místo někomu, kdo si to platil. Volali městskou policii, městská policie přijela, jo, ukrajinské auto zase odjeli. Vysvětlete mi, kde to tedy jsme, do prčic. No, s těma doktorama nevím, to jsem neslyšel, to samozřejmě je možné, že se chcou vyhnout nějakým konfliktům a místo toho, aby přijali nějaké opatření, tak se snaží takto uhýbat. To by samozřejmě bylo hodně špatné, ale o tom parkování, o těch policistech, to je pravda, to jako by s tím jsem se setkal taky, že ti policisté se nechcou dostávat zbytečně do nějakých sporů a jako těm Ukrajincům se ledas co omlouvá, protože prostě nerozumí česky, berou se jako chudáci utečenci, byť přijeli v Mercedesu, no. Tak to by se samozřejmě nemělo tolerovat, to je jako jasné, každému stejně, ať je utečenec nebo není, tak by se měl posuzovat stejně, zvlášť, když někde parkuje v Praze, to je jako jasné a popravdě řečeno nevím, proč to tak je a kdo takový pokyn vydává, ale to je samozřejmě špatně. No, já mám posluchače po celém světě a ze Švýcarska mi přišla zpráva, že hned od velice rychle po začátku té války, kdy zjistili ty uprchlíci ve Švýcarsku, že tam jezdí drahými auty, tak jim přestali dávat dávky, protože tvrdí, že ty dávky jsou pro nemajetné a jestli tam někdo přijede autem s tím GL-kovým Mercedesem SUVčkem, tím největším, za 4 miliony, tedy na naše peníze, takže ho mají prodat a z toho mají žít a až když nebudou mít, že dostanou dávky. Já si myslím, že takhle bychom měli postupovat taky. Je to a Švýcarsko je, říká se, že to je nejdemokratičtější země v Evropě. Tak to má samozřejmě logiku, že jo, taky u nás, když budete chtít sociální dávky, tak se vám budou dívat na majetek, že jo, takže něco jiného je podpora v nezaměstnanosti, něco jiného je, když ten člověk jako se chce zapojit do práce, tak nějakou dobu, asi nějakou podporu by měl dostávat, ale jestli tady bude 2 roky a jezdit v Mercedesu a brát každý měsíc dávky, tak to je samozřejmě špatně, no co na to říct, proti tomu by se mělo zasáhnout, ale asi není vůle. Je právě proto doufám, že máte pravdu,
když jste říkal, že tahle vláda to dlouho neudrží, že to neustojí, že se lidi probouzejí a začnou se probouzet od nového roku, kdy začnou platit ty balíčky. 66 zákonů se to celkem týká. No to se začnou zpamatovat ti pravicově smýšlející, protože ti jakoby si mysleli, jaká bude podpora podnikání a jak se nebudou zvedat daně, to je jako už kultovní příspěvek pana premiéra, jak vykládal u nějakého toho moderátora, budete zvyšovat daně ty, a pan premiér říkal, ne, žádné daně zvyšovat nebudeme, tak to koluje po internetu, no tak to se i ti pravicově smýšlející začnou probouzet, když to uvidí na své výplatní pásce, a nebo když jim přijde daň z nemovitosti, to bude darda, to bude darda. Já jsem se dočetl od nějaké ekonomky, která je v tom vládním tom, a už jsem to tady říkal, řeknu to znova, aby si to co nejvíc posluchačů uvědomilo. Lidé, kteří budou mít příjem okolo 18 do 20 tisíc korun, přijdou každý měsíc o 3800 korun na těch dávkách. Lidé v tom vyšším středním příjmu, to znamená 20 až 40 tisíc, přijdou o 5 tisíc korun, to znamená 60 až 70 tisíc korun, říkala, za rok přijde taková rodina. Takže ať si to ty lidi zkusejí teď, ještě před koncem roku, vzít si 5 tisíc korun z výplaty, dát si je někam stanou, říct, ty nemáme. No ale tak to si zasloužíme, tuhle vládu jsme si zvolili jako národ, takže tuhle vládu si zasloužíme, to mě až tak nevadí. Samozřejmě lidsky mě to vadí, jako levicově smýšlejícímu člověku mě to vadí, ale říkám na to, ta vláda má právo, protože s tím programem do toho šli, nebo oni možná ne s tímto programem, ale prostě to měl každý vědět, když tady byla vláda Topolánka, vláda Nečase, to měl každý vědět, co se bude dít. Mě spíš vadí to, jak se huntuje ten stát, ten státní rozpočet, kam ty prachy jako odchází, co se děje s energiema, že to bych se nenadal, to nikdo nemohl tušit a to budeme napravovat možná desítky let, to, co se teď stalo za dva roky. To je ta tragédie. To, že si lidi teď šáhnou na dno, no hold, jakoby bohužel to musíme po těch třech volbách, které tak úspěšně vyhrála tahle pětikolka, včetně prezidentských, no tak to si musíme šáhnout na dno, to se nedá nic dělat, to jsme si způsobili sami jako národ. Pane Pecino, zásadní otázka, já jsem se na ní zapomněl zeptat v první části, tak musím teď. Vy jste byl ministrem levicový politik v podstatě. Já jsem, řekněme, sociálně založený člověk, byť jsem dneska podnikatel, tak jakoby upřednostňuji tu solidaritu před tím individuálním úspěchem, jak se říká, ano. Jak se stavíte k tomu, že tady na té scéně politické není jediná pravá levicová strana, která by měla šanci proniknout do sněmovny. Já se totiž domnívám, že ve vyvážené sněmovně a senátu samozřejmě má mít své místo i levice, která by hájila ty pracující lidi a ty lidi méně příjmově vyspělí, abych tak řekl. Pane Kapale, to je jednoduchá odpověď. Prostě levicové strany spáchaly rituální sebevraždu. Já v okamžiku, kdy na sjezdu v roce 2011 vyhrál Bohuslav Sobotka, jako stal se předsedou strany, tak já jsem řekl, že odcházím ze sněmovny. Neodešel jsem ze strany, to mě vyzvali až později, ať odejdu. Neodešel jsem ze strany, protože jsem si říkal, jestli to třeba ještě spraví. Ale odešel jsem ze sněmovny, což jakoby moc lidí v historii neudělalo. Neudělalo. Opustil jsem teplé místečko, jako opoziční poslanec toho moc nenaděláte a moc práce tam nemáte. Ale odešel jsem, protože jsem říkal, já nechci být u toho, jak se bude sociální demokracie rozkládat. A tu si ta sociální demokracie zvolila sama, navolila tam vedení, pod kterým prostě nebylo možné přežít a ty lidi, co byli ve vedení jako normální a byli schopni nějakých manažerských výkonů, tak všechny popravili. No a bohužel
Bohužel u komunistů se stalo něco podobného. Já nemám nic proti paní Konečné, ale jestli někdo má šanci oslovit komunistického voliče, tak to musí být nějaký takový jako starý komunista, že jo? Jako typově jako Josef Skála, kterého teda osobně neznám, jenom ho znám z vašich pořadů, ale to je prostě podle mě člověk, ať o něm vykládají, co chcou, to je jedno. A já komunistické myšlení nemám, ale chápu, že to je prostě člověk, který může oslovit jako komunistického voliče, jo, tou dikcí, tím svým světonázorem, ale prostě obě dvě ty strany se rozhodly, že budou lákat ty liberální městské voliče, kteří ale náma jako sociálníma demokratama jako opovrhují, jo, to je prostě podle mě základní chyba. A sociální demokracie, pokud by se chtěla zachránit, tak musí najít člověka typově jako Jiří Paroubek, který by tu vlajku zase zvednul, anebo mu říct, on by asi hrozně chtěl, a mu říct, jako vy, Jirko, vrať se a pojď nám to postavit na nohy. On je jako mediálně zničený, jo, ale asi všechno by bylo lepší, než to, co je dneska. Já proti panu Šmardovi nic nemám, ale to prostě není ten člověk, který může naše voliče oslovovat. To je typově jiný člověk, který možná se hodí do strany nějaké liberálního. A taky upřímně, jako ta levice, která se vyprofilovala na západě, to už není levice, která bojuje o sociální práva. Tam už sociální práva všechny vybojovali, tak teď bojují za LGBT a za Green Dealy a upřímně řečeno a za migraci. S takovou levice já už nechci nic mít společného. To není ta moje levice. Moje levice je taková, já jsem levicově zaměřený i proto, že pracuji v Africe, v chudých státech a vidím, co to je, jak se žije ve společnosti, kde jsou velké sociální rozdíly. Prostě nechcete v takové společnosti žít. Jo? Je to fakt jako hrozné. Když jste hrozně bohatý, tak se vám tam tak se někde zavřený za nějakou vysokou zdí a máte ochránku a bojíte se, aby vás někdo nepřišel vykrást, protože ti lidi venku za tou zdí jsou zoufalí. Nechcete žít v takové společnosti. Ta společnost, která byla v Evropě vybudována po válce, je to, na co jsme zvyklí, podle mě to nejlepší z možného dneska. A proto jakoby jsem já levičák a sociální demokrat, ale ty strany dnešní levicové se tomu bohužel neblíží. Proto si myslím, že ty lidi oslovil Andrej Babiš a vlastně ty levicové voliče vyluxoval. Ano, takže v podstatě jste to řekl, další otázku jsem měl, kdo byl poslední předseda opravdový sociální demokrat Jiří Paroubek. No samozřejmě. Tak poslední, který dokázal vyhrát volby. No jasně, ale tak jako to já jsem tenkrát se tam pohyboval v tom vedení, protože jsem byl chvilku poslanec, předtím jsem byl ministr jako nominovaný sociální demokracií do té vlády, předtím jsem byl náměstek ministra nebo šéf toho UHOSu. A jako šéf UHOSu jsem se toho stranického života nemohl účastnit, byl jsem nestraník principiálně ze zákona, ale předtím jako náměstek a potom jako ministr nominovaný sociální demokracií do úřednické vlády jsem se toho účastnil. A prostě Jiří Paroubek tu stranu řídil. Bohuž Sobotka jako nic neřídil. To byla prostě jakoby taková parta. A pan Hamáček? No, já nevím, já jsem tomu Hamáčkovi držel palce a doufal jsem, že to dá dohromady, no a oni ho pak převálcovali, ale prostě jakoby ten Paroubek to není, že jo? Ani Paroubek, ani Zeman, ani Klaus to není, že jo? To jsou prostě lídři. I ten Mirek Topolánek jako je lídr, ale pak se tam dostali jako Sobotka s Nečasem a to prostě jako ty strany nemůžou fungovat pod nima. O, bohužel teda ani pod Fialou a pod Šmardou, jako tak to je. Je to tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Pane Kapal, dnes mi přišla zpráva, Českomoravský nezávislý odborový svaz České republiky vyhlásil na 27.10.23 generální stávku. Děkuji za vašeho hosta a neunavnou práci pro nás ostatní, píše Silvie z Ústí, takže děkuji vám. Děkuji. A dodává, ornou půdu zastavili kolektorama. Všechno je zničeno. Pravda, když jedu já odsud směrem na Litoměřice na Ústí, tak tam vím o tom, že jsem si to našel,
tak tam je nejvyšší bonita půdy a tam jsou ohromné, nic se tam nepěstuje, ohromné ty fotovoltaické elektrárny. Jo, a já vím, že to byla, je to u Litoměří zlatý pruh české země. A oni tam stavějí na úrodný pole tohleto. Namísto, aby to stavili jako střechy nad parkovišti, jako to je jasně, jinde, jasně. Na obchodňákách a tak jasně. Dále, tak se zabírá orná půda. Jasně, to je jako postavené na hlavu samozřejmě, že se to má stavět na barákách nebo nad parkovištěma, ale to nepovažuji za nevratnou škodu, jo, protože to můžete vytrhat a vyházet a rozhorat a něco tam pěstovat, to bych jakoby za takovou tragédii nepovažoval, protože to je napravitelná. Napravitelná škoda poměrně rychle, ano. A generální stavka, to je zajímavé, to jsem neslyšel. Já jsem to taky neslyšel, nikde jsem to nečetl, takže paní Silvie, děkuju. Budu to sledovat, jestli se to opravdu skuteční, protože by to bylo potřeba, už opravdu. Tak, jdeme na další. Dobrý den, pánové, děkuji za pěkný pořad. Dotaz na pana hosta, pana Pecinu. Mohu se dozvědět váš názor, proč došlo k tomu velkému úpadku sociální demokracie? Levice zle úplně chybí a současný stav tomu odpovídá, ptá se Lenka Běláková. To jsem odpovídal. O tom bavili. To jsem odpovídal, prostě počínaje vedením Bohuše Sobotkou a teď jakoby to pokračování, to je prostě, to nejsou lídři, kteří tu stranu můžou postavit na nohy, bohužel, a osobnost typu Jirky Paroubka se hledá. No, Ale myslíte si, já to doplním paní Lenku Bilákovou, že má, dejme tomu, že by sociální demokracie našla nějakého lídra, ale to si řekneme potom, vysvětlíme sluchátka, máme tady telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás zdravím, vás i vašeho hosta, tady Eva z Moravy. A já bych se chtěla zeptat vašeho hosta, jestli se nepletu, tak on byl teda v minulosti ministrem vnitra, že ano? Dvakrát. Jo, já se omlouvám, moje paměť na jména. Tak co si vlastně myslí o tom, že vlastně nyní máme ministra vnitra, který podle mého a i podle jiných se dopustil trestného činu neoznámení trestného činu úplatkářství v kauze Dozimetr. Jsou na to důkazy, protože paní Marvanová ho informovala, veřejně vlastně o tom mluvila. A on to neoznámil. A co si myslíte vlastně, že máme od takového ministra vnitra, který očividně asi zasahuje do těch kauz, protože na něho byly podány trestní oznámení, dokonce na něho podal policista z centrální, jak se to jmenuje, Národní centrála pro odhalování organizovaného zločinu. A bylo to odloženo, ten policista si stěžoval a výsledek byl, že s policistou byl znovu přeskoušený na testy fyzicky a tak a dali mu výpověď, že neprošel psychickými testy. Ano, samozřejmě to byla vymyšlenost, odvolávali se tam na nějaký ty jeho facebookový statusy a tak. Takže co si jako o tomto myslí? Protože dle mého názoru je to důkaz, že už není právní stát a když nemáme právní stát, tak nemůže být demokracie bez právního státu. Tak to je jako taková moje otázka, že bych chtěla znát jeho názor tady dobře, na toto. Dobře, poslouchejte v rádiu. A všem pěkný večer, ano, budu poslouchat, nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Tak já děkuji za otázku, podívejte, dovedu si představit, že jestli k něčemu takovému došlo a skutečně nenahlásil trestný čin nebo spáchal nějaký trestný čin, tak si dovedu představit, že ten policajt, který to vyšetřuje, tak to dneska drží v šuplíku, protože má strach, že kdyby to vytáhl, tak to někdo odloží a zatípne, jak se říká, a počká na lepší dobu. Jo. To znamená, já si myslím, že pokud se takové věci staly, jakože to nevím, takže to doběhne. Tak jak jsem tady v první hodině říkal, že si nedovedu představit, že dlouhodobě někdo může vzdorovat tomu té kauze s tím šifrovaným telefonem. Myslím si, že ho to pana ministra doběhne také. A jestli je zapletený do kauzy Dozimetr, tak ho to doběhne a skončí a jestli něco spáchal, tak ho budou tahat po soudech, tak jak tahají asi do dneška Nečase. Ale možná jsem příliš velký optimista, ale
myslím si, nebo doufám, že ten stát ještě pořád funguje. Tak to je odpověď paní volající a teď bych poprosil o to, tu původní otázku, jestli si myslíte, že ještě šanci má levice, tedy sociální demokracie a komunisti, dostat se zpátky do parlamentu. Určitě, že mají, ale říkám, ten, jakoby ten první krok je, že si musí zvolit nějakého vůdce. Jako, já tam jako nějaké lidi vidím, ale nebudu je tady vykládat o nich, abych jim nedal polibek smrti, ale nějací jakoby perspektivní lidi tam jsou, ale to musí být prostě ten člověk s tím, na kterém vidíte, že je manažer nebo manažerka, jo? To prostě musí být člověk, za kterým ti lidi půjdou. Musí mít drive. Tak, přesně to je to slovo, na které jsem si nemohl vzpomenout, čili musí mít drive. Tak, jako ho měl Zeman, tak, jako ho měl Klaus, tak, jako ho měl Paroubek, tak, jako ho měl i tento Polánek. Ano, přesně tak, protože když přišel, já si to pamatuju, když přišel Klaus, když přišel někam, že jsem dělal rozhovory s Klausem i se Zemanem, když přišel Klaus, Zeman, ale i tento Polánek, s tím jsem rozhovor nedělal teda, ale byl jsem tam na nějaké tiskovce, tak přišel osobnost. No. Ale když přišel Bohuš Sobotka, to jste si nevšiml, že někdo byl ve dveřích, to bohužel to tak je. Tak je. Takže ty osobnosti tam by potřebovali. Protože já si myslím, že levice, ta správná levice, protože to, co dělala sociální demokracie a to, co dělala komunistická strana teďka v poslední parlamentním má těch období, kdy tam byli, to se sociální politikou a vůbec s levicovou politikou nemělo přece nic společného. Ne, ale ono, ta situace zase nastane, protože máme inflaci, budeme mít nějaký pokles HDP, ještě jsme se nedostali na úroveň před covidem, těm lidem bude hůř, ano. A ty levicové myšlenky jim začnou být zase sympatické a budou to vyhledávat, ale levice v Evropě se odepsala tím, že prostě všeho, co chtěla dosáhnout v sociální oblasti, dosáhla, ale obávám se, že se blíží doba, že budou muset zase začít pracovat na tom, co už kdysi vybojovali. Další dotaz. Dobrý večer. Jestliže tu kdysi jistý ožrala kecal, že naše země nevzkvétá, tak tedy teď kvete. První totalitu pamatuju a řekla bych, že se žilo lépe a klidněji. Kdybychom mohli vycestovat na svobodný západ, možná bychom poznali, že to s tou svobodou není tak slavné. Pane Pecino, jaká je šance dostat tyto zločince před soud? Taky děkuji za Kryla. Zdá se, že jeho písně pasují víc na tuto totalitu, nežli na tu první. Pane Pecino, ať spolupráce s SPD klapé, neboť jsem jejich volička. Držím palce a oba vás zdravím, píše Blanka T. z Brna. Jestli se ti lidé někdy dostanou před soud nebo ne, to já nevím. Já jako nevím, co tam dneska vyvádějí. Přijde mi divné, že je možné takto ve velkém jako rozdávat majetek, tak jak oni to dělají ve prospěch Ukrajiny. Podle mě by o takových věcech mělo rozhodovat v těchto objemech parlament, ale asi to protizákonné není. Já jsem strojní inženýr, nejsem právník, nedokážu to posoudit, ale jestli je dostaneme před soud, nebo jestli se někdy dostanou před soud, to já nevím. Ale důležité je, aby už tam nebyli, aby tam přišel někdo normální, aby ten stát se začal hýbat dopředu. To je důležité. Za minulých vlády Andreje Babiše, tak mu lidi vyčítali, že on se snažil prosadit zákon o povinném očkování. Já jsem proti jakémukoliv povinnému nakládání s mým vlastním tělem. Já jsem vždycky říkal, že se každý má rozhodnout, jestli se chce nechat nebo nechce nechat očkovat. On potom říkal, že to byla chyba, že podlehl těm poradcům a tak dále. Nicméně, pane Pecino, tvrdí se, on sám, pan Babiš tvrdí, že za něj bylo lidem líp. Jak to vidíte vy jako člověk, který se zajímá o politiku, koukáte na to, podnik,
říkáte? Podívejte, jako objektivně? Pokud možno objektivně. Objektivně říkám, že pan Babiš neúplně dobře zvládl to období toho covidu. To jo? Ne. Jakoby, no s tím očkováním to je složité. Já jsem třikrát očkovaný, já jsem měl obavy i kvůli cestování, protože prostě jako součástí mé práce je, že letám do Afriky a do Asie a s tím musel jsem přes ty letiště a bez toho certifikátu to bylo těžké. To bylo těžké, čili, ale já bych se asi nechal naočkovat i ze zdravotních důvodů, já jsem očkovaný proti kdečemu a třeba když nemáte očkování proti žluté zimnici jednou za 10 let obnovené, tak vás vůbec do Afriky nepustí a nikdo se s váma o tom nebaví. Čili je to, jako bylo to složité, ale když se na to podíváme zpětně, tak říkám ano, to se nezvládlo, ty podpory asi nebyly jakoby úplně správně zacílené, možná byly moc velké, ale pravda je, že tu zemi jako převzal jako minister financí s nějakým dluhem a odevzdávali s dluhem k HDP vlastně stejným, že 44% nebo 42%. Dokonce jeden rok byl před covidem, jo. Byl ano. Ziskový, bylo kladné. Ano, ale jakoby HDP prostě to odevzal tu zemi i s těma obrovskýma deficitama covidovýma. Čili jako tomu podnikání nepřekážel, oni mu tam vyčítají Čapí hnízdo za 50 milionů a dneska jeden tank, co vyvezeme na Ukrajinu, stojí víc, jo? To je prostě absurdní divadlo, to co se Babišovi vyčítá, nebo nějaké dotace na chleb penám, nebo co, to jsou nesmysly. A jako myslím si, že on tomu podnikání neškodil a ta země nějakým způsobem fungovala a nezadlužili tak hrozně. Já upřímně řečeno, protože do těch čísel dneska nevidím zevnitř, tak já nechápu, proč se ta země tak hrozně zadlužuje. Já tomu nerozumím, protože už nemáme covid, nevyplácí se dotace podnikatelům. Tenkrát vznikl obrovský deficit, protože my všichni, co podnikáme, jsme dostávali, bylo odpuštěno sociální a zdravotní, převedeny ty poplatky za obnovitelné zdroje na stát, no prostě kde co se nám ulevilo. Ti, co měli obchody, tak se jim jakoby vypláceli dávky, služby, které byly zavřené, tak chápu, že ten deficit z něčeho vzniknul. Z čeho vzniká dneska? To je mi úplnou záhadou. Myslím si, že to je napůl Ukrajina a napůl energie, protože a pochopitelně je tam to zrušení té superhrubé mzdy, jasně, ale to je nějakých 100 miliard a deficit je 300. Čili za, podle mě za Babiše jako rozhodně bylo líp a dokázal jsem si, když už jsem udělal deficit, tak jsem chápal, jakoby proč je. Dneska to vůbec nechápu. No, tady se dostalo v rozpočtu na příští rok je, se všude škrtá. Školství, to se škrtalo snad nejvíc, zdravotnictví, zrušila se 15 miliardová dotace VZP, přitom jí přibyli neplatící klienti, ty ukrajinský váleční uprchlíci, že ty neplatí nic, ale naopak mají tu péči placenou tou pojišťovnou. A hlavně, pane Pecino, na co my potřebujeme za 100 miliard nová letadla, když ty Gripeny jsou, podle toho, co jsem slyšel od vojáků, tak ty jsou úplně dostačující, jsou spolehlivé. Za celou tu dobu, co máme Gripeny, tak jsem nikde nečetl, že by někde ve světě Gripen spadnul, ale ty F-35 padají velmi často. Naposledy vyskočil nějaký pilot F-35, protože se mu něco rozbilo a ono to letělo a oni nevěděli, kde je. To jsem zaznamenal. 100 kilometrů. Že hledali letadlo v Americe. Lidem říkali, prosím vás, nenašli jste někde F-35? Nebo to na zahradce F-35. Ne, tak podívejte, to se bavíte o budoucnosti, nakup F-35, které
dostaneme v roce 35, nevím, no, já jako nerozumím tomu, proč ale musíme takovou... Jasně, ale neplatíme to teď, budeme to platit příští rok. No, příští rok. Ale proč je letos ten deficit takový, jo? To je pro mě naprosto záhada, proč jakoby loňský a letošní rok tak to dopadl, protože já už k tomu nevidím žádný důvod. A jako příští rok, jestli nám tam budou naskakovat peníze, ale říkám, to je do roku 35, to znamená 12 let my to budeme platit, tak budeme platit třeba 10 miliard za rok, tak jsou to asi vyhozené peníze, ale není to ta podstatná částka, kde se těch 300 ztrácí, to je pro mě záhada. Do srpna letošního roku pomoc Ukrajině byla v hodnotě 100 miliard korun. No, tak... Tam hned máte 100 miliard. Tak tam je stovka na energiích a... Další 90 nebo kolik miliard se půjčilo ČEZu, aby si mohl nakupovat. Jo, no. Jo, tak 67 miliard se jim půjčilo. Tak máme třetí linka, už máme napočítané, no, hnedle. No, jo, takže já vím, že tenkrát to tam počítali ty ekonomové z SPD a zjistili, že tady se rozhazujou peníze, jako kdybychom byli Rothschildové. No. Za zbytečné věci. Například zeptám se vás, pane Pecino, vy byste dával, kdybyste byl ministr financí, 15 miliard neziskovým organizacím, které dostávají ještě navíc peníze ze zahraničí a neví se odkud a kolik? To je... Politickým samozřejmě. Ne, to je samozřejmě šílené. Já nevím, jestli politické dostávají takové peníze, ale... Na letošní rok to bylo odsouhlaseno 13 miliard. Podle mě, aby člověk v tísni dělal kampaň na školách, jako to dělá, jo? Ano. Tak to je podle mě nevkusné, to je na úrovni jako partizánů chodících po základních školách povídajících dětem o národním povstání. Jo. To prostě, to podle mě do škol nepatří takové věci to, že to stát financuje, samozřejmě hrozné, ale myslím, že ten člověk v tísni dostává řádově jako stovky milionů od státu a samozřejmě spousta neziskovek, které vyvíjejí politickou činnost a ty by se platit neměly. No a ty, co jsou placené ze zahraničí, tak by to měli deklarovat, jo, tak podle po vzoru amerického zákonu FARA bychom měli přijmout něco podobného a říkat ano, přijímám peníze ze zahraničí, jsem, jak říkají Američani, foreign agent, čili, jsem cizí agent, přijímám peníze ze zahraničí a tady bych to měl deklarovat, na tom asi není nic špatného a jestli někdo pracuje za Sorosovy peníze, no tak jak to deklaruje, budeme to všichni vědět a ať si dělá, jestli pan Soros to tady chce utrácet peníze, ať to dělá, že? Vrátím se k tomu, co jsme se nevím nedostali. Co říkáte na výsledky voleb na Slovensku? Já jsem teda poblahopřál. Zaprvé jsem to hned po výsledku, jak jsem se viděl, jsem poblahopřál z rádia, protože naši vládní činitelé to neudělali. Takže první člověk, který to udělal, aspoň po kterým vím, tak byl poslanec Radek Koten, který byl zrovna po těch volbách pozvaný někam do nějaké 24, takže z toho by se pogratuloval. Ale právě pan Robert Fico, budoucí premiér, bo mimochodem zítra by měla být jmenována vláda, konečně, tak ten chce přijmout něco podobného. Jako zákon. Ale co říkáte, jak dopadly podle vás ty volby na Slovensku? No tak Slováci nám ukázali, že to lze. Chvála Bohu. Když jsem viděl ten náš zuřivý mainstream, jak tam ještě ráno, já jsem to teda sledoval až do ranních hodin, jak v té naší televizi pořád říkali, jako podle průzkumu vyhrajou ti, no ty výsledky se nedívejte, to se ještě změní. Tak to jsem se hodně smál, už byla polovička výsledku jako spočítaná, tak to byla jako velká legrace, ale to tak jako ty naše média tak dělají. No to sami s Trumpem. Přesně tak, to už se ani nedivím. Ale to, že naši politici Ficovi nepoblahopřáli, to je stejná trapnost jako Putin ve vaku na mrtvoli na ministerstvu vnitra. No, to je prostě, no. to je
to svědčí o jejich úrovni. No, prostě to svědčí o jejich úrovni. Já. I kdyby tam vyhrál nějaký liberál a já byl ministr vnitra, tak mu samozřejmě poblahopřeju. To je slušnost. Já vím vždycky, že první premiér, když byl zvolen, tak první cesta, a pamatuju si to od Klause, pamatuju si to od Zemana, vždycky říkali, první cesta vede do Bratislavy. Jasně. Pane Pecino, já jsem se nikde nedočetl, že by pan Fiala po svým zvolení jel do Bratislavy. Já jsem se to nedočetl. Nevím, jestli tam byl. Já nevím, to nevím. Jinak kdyby tam byl, by si to asi napsalo, ne? Nevím, jestli Fico za těchto okolností pojede k nám, a spíš bych asi si myslel, že pojede do Budapešti. No, nedivil bych se. Já taky ne. A když jste se ptal na ty výsledky, no tak oni ukázali, že to jde. Mně se hrozně líbil to, co tam udělala Slovenská národná strana. To je podle mě jako hluboká myšlenka. Prostě pokusili se na tu svoji kandidátku dát kandidáty z jiných stran a řekli, jestli si myslíte z těch malých, které jinak nemají šanci, a řekli, jestli si myslíte, že jste tak dobří, no tak pojďte na naši kandidátku a ti lidi vás vykroužkujou. A dopadlo to tak, že teda za Slovenskou národní stranu je tam jenom předseda na prvním místě a ti ostatní jsou fakt ti nezávislí kandidáti, a to je podle mě jako převratná myšlenka, která jakoby fakt by se měla aplikovat i u nás a říct si jasně, SPD je strana, která se tam zcela jistě dostane, ale pak máme mraky malých stran, které jakoby se někde budou potácet, některá na 1%, některá na 4,5%, no tak pojďme udělat nějakou národní koalici a na nějakou kandidátku ty lidi dát, aby se ty hlasy nestratily jako v minulých volbách. Že? O to usiluje SPD. No. Jenomže tam je ten problém, já vám řeknu, jaký tam problém je. Oni oslovili před posledními volbami, oslovili snad všechny menší strany, které, nemyslím tím strany, které mají, když se svolají valnou hromadu, že se vejdou do výtahu. To nemá cenu. Ale takové ty lepší strany, nikdo se k ním nepřidal tehdy. Nikdo. Tehdy dokonce, který koloře šéfoval Václav Klaus mladší, a ten prohlásil, když ho žádal Tomio o schůzku na eventuální společnou kandidátku, a nejenom do voleb, ale i předtím do Senátu, takže se nebude s nějakým japonským obchodníčkem bavit, prohlásil Václav Klaus. Podívejte se, pak odešel bez poct a Zuzana Majerová se spojila, funguje to velmi dobře a jsem přesvědčený, že zástupci Trikolory se dostanou do té sněmovny taky, protože s nima spolupracují na 100%. Oslovili Chcípl PS, nereagovali. Oslovili další strany. A pak jsou tady strany, které se prezentují v současné době, ale ty SPD napadají, pomlouvají, protože cílejí na jejich voliče. No, proč to dělají, pane Pecino? No těžko, já bych si představoval, že takové strany, jako je Pro, nebo jako je Přísaha Roberta Šlachty, tak ty by se měli snažit nějak spolupracovat, aby se prostě ten volební potenciál nestratil. No, to by byla hrozná škoda. Takhle Pro přes volby neprošlo, já nepočítám, že dostanou to, ale Šlachta dostal 4,70. Jasně. To je hodně. Jasně. Nevím, proč to takhle tady u nás je. Potom se nebude nikdy stát to, co se stalo na tom Slovensku. No, říkám, na Slovensku to uchopili báječně. Ten výsledek je pro Slovensko prostě dobře, že jo, to nedovedu si představit, že by ta šílenost, co tam byla, pokračovala dál, to bylo hruzostrašné. A doufujeme, že Robert Fico se poučil a bude postupovat třeba tak, jako Orbán v Maďarsku. Asi, a my doufujeme. Co říkáte na Polsko? Já jsem si dneska přečetl skvělý komentář, myslím, Martin Chába se jmenuje, ten novinář píše dobrý komentáře, že Polsko si tou volbou zadělalo, napsal na shledanou dobré časy v Polsku. Jak to vidíte? Obávám se, že to tak může být.
to já jakoby té polské politice moc nerozumím, byť teda polsky rozumím skoro jak česky a jsem z toho pomezí, ale té polské politice moc nerozumím za toho Kaczyńského. Jako jestli umím říct, že na Slovensku je Fico, Pellegrini a Danko jednoznačně dobře a ti Matovičové a ti progresivci jednoznačně špatně, tak v Polsku já to takhle asi ostře říct neumím, ale taky se obávám, že tam vyhraje ten jako probruselský směr a budou tam blbnout s LGBT a s Green Dealem a že jakoby na životu obyčejného Poláka se to může odrazit velmi špatně. Já už jsem dokonce slyšel, protože ten Donald Tusk už o tom hovořil, že je nesmyslnost pro polský rozpočet, aby byly nulový DPH na potraviny, aby byly snížené z té daně na pohonné hmoty, aby byly na snížené daně nebo nízké nulové daně na elektřinu, když byly drahá. Takže oni to nechtěli, ty Poláci, když si nezvolili toho. Třeba Poláci začnou jezdit nakupovat do Ostravy. To už historicky víme, taky bylo. No. Víme, no. No. Protože i když vyhrál tu Právo a spravedlnost toho Kaczyńského, tak nesestaví s někým koalici. No uvidíme, tam se ještě může stát ledasco, ale jestli tam bude taková liberální koalice a zavedou tam jakoby tyhle si liberální vymysly, tak dopadnou jako my. Tak. Přesně tak. A další poslední věc. Za vás byla funkční, za vašeho působení byla funkční Vyšehradská čtyřka. Pravidelně se premiéři scházeli, dokonce i se scházeli, i Rusnok byl na Vyšehradské čtyřce na setkání premiéru. V současné době mám obavy, to je moje otázka. Nemáš názor. Já osobně mám obavy, že Vyšehradská čtyřka volbami v 21. roce v Česku a volbami v Polsku teď se smrskne na Vyšehradskou dvojku a to Slovensko a Maďarsko. Jak to vidíte vy? No já doufám, že se k ním brzo přidáme, ale v tomto okamžiku asi máte pravdu. Ačkoliv ti Poláci ti budou mít pořád nějaké svoje zájmy, já myslím, že tamto ten Tusk nebude schopen tak zlomit, aby třeba ty, protože jako to Právo a spravedlnost je silná, je pořád, že jo, ty volby vyhráli, ale bohužel nesestaví koalici, ale nedovedu si představit, že třeba převálcuje ty polské rolníky, já myslím, že my si to nenechají, oni jsou přece jenom jako bojovější národ než my, že tam bude kravál jakoby rychleji než u nás a nebude si moc dovolit to, co si třeba dovoloval Matovič na Slovensku, to si myslím, že k tomu nedojde, ale jako jasně, že ta spolupráce bude podlomená, říkám jenom doufám, že se k tím brzo třeba s premiérem Babišem nebo Okamurou přidáme. Tak já nepočítám, že Okamura by dostal tolik, aby byl premiérem. Jasně, jasně. Ale ten Babiš. Ale Babiš by mohl dostat a teď záleží jenom na Babišovi. Okamura mu přines nabídku na stříbrném podnosu. Já jsem sledoval ten přenos a musím říct, že to byl projev státníka. Protože on řekl, pojďme potlačit osobní nevraživosti. Pojďme zachránit společně tuto zemi. A já si myslím, že to je něco úžasného. Jak to vidíte vy? Určitě, tak já jsem vám to říkal hned na začátku, to je to, proč já tady jsem, protože si myslím, že ta země je jakoby ve stavu, kdy se propadá hlouběji a hlouběji a všichni bychom měli udělat všechno pro to, aby se to zastavilo, aby se ten trend obrátil a to, že pan Okamura na tom takto zapracoval, je určitě dobře. Já jsem jenom zvědav a vaše prognóza. Vy si 100% myslíte, pana Kecino, že tato pětikolka úděsná, že to nedotáhne do konce volebního období? No já v to doufám a myslím si, že zlomový okamžik budou evropské volby. Jo. Jestli oni tam brutálně propadnou, tak se to začne drolit a myslím si, že potom jakoby mohly být volby třeba zároveň se senátním. Já taky doufám, že rozhodnou ty evropské volby. No ono, víte, pane Kapale, ono se jim ten stát začne jakoby sám rozkládat, jo.
oni to nějakou dobu jako vydrželi, nějakou dobu to jede se trvačností, no ale ty gigantické dluhy, co oni sekají, tak je začnou jako dohánět, jo? A začne ten stát být v takové situaci a oni evidentně neví, co s tím mají dělat. To je, jako, to je zjevné, že? Nevědí. Pane Pecino, máme 21 hodin. Já vám děkuju za prvé, že jste vážil cestu k nám do studia, protože ze studia je to vždycky lepší než po Skypeu. My jsme to poprvé, už jsme tady byli dvakrát a po Skypeu, ale takhle je to lepší. Jak to říká Tomio, když se můžu na tebe koukat, tak je to daleko lepší. Takže děkuju, že jste přijel k nám. Děkuju vám, že jste si na nás udělal čas. Já vám přeju spolupráci, poradenskou spolupráci s SPD, mimo vaší náročné práce, aby se vám dařila, aby se to společně dotáhli k tomu vítěznému konci. No a já se zase za nějaký čas ozvu. Já moc děkuju, pane Kapale, doufám, že jsme posluchače moc nenudili a budu se těšit někdy zase naslyšenou. Takže to byl dnešní rozhovor s panem Martinem Pecinou. Vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrou noc.